Skrytého bazénu v Přerově se místo šplouchající vody v těchto dnech ozývá hluk zbíječek. V úterý tu totiž začala rozsáhlá rekonstrukce bazénové vany. Je potřeba celou vanu znovu vyměnit. Znamená to oddělat současný keramický povrch, udělat stěrku a nanést nové kachličky, takže podoba bazénu zůstane vlastně stejná, bude to znovu keramický obklad, který pokryje bazén a vnitřní prostory. Rekonstrukce má vyřešit problémy s prosakující vodou, které se tu před časem objevily. Jednalo se o postupný průsak přes železobetonový skelet, to znamená, že pod bazénovou vanou jsme objevovali plochy uniklé vody. Stejně tak byly degradovány výpustě, které už mají svou životnost dávno za sebou, takže jsme předcházíme riziku, že by celá vana praskla a v případě, že by vlastně došlo k nějakému havarijnímu stavu. Takže se jedná o preventivní kroky k možným větším problémům, které by měly následovat. Konec konců základní kámen byl vložen v roce 79, takže je to už vynucená rekonstrukce. Veškerá dlažba, která v bazénu je, bude mít opět barvu modrou a bílou. My jsme uvažovali také o nerezové vaně, ale tam by se mohly změnit rozměry právě této vany, což by byl problém především pro sportovce. Do té doby, než bude bazén opraven, tedy do průběhu půl roku, mohou Přerované využívat venkovní bazén, ten je napuštěný už a je vyhřátý na 28 stupňů Celsia. Co se týče zázemí, využíváme zázemí takzvané letní plovárny a vstup je z ulice Brabantská, takže doufáme, že přerovská veřejnost se naučí sem chodit a bude využívat tyto prostory po celou dobu, to znamená, plánujeme je dotrženo až do konce října. O místo k trénování nepřijdou ani zdejší sportovní oddíly, které jsou velmi úspěšné v té své sportovní branži, takže bylo potřeba se s nimi také domluvit a vyjít vstříc, takže využívají venkovní bazén v okrajových hodinách, takže od 6 do 9 a od 5 do 8 využívají právě ten 25-metrový bazén pro své tréninkové dávky. Rekonstrukce vnitřního bazénu potrvá půl roku. Investici za necelých 23 milionů korun bude financovat město ze svého rozpočtu. Josef Čermák, Televize Morava.